Šlehl jsem si a šel jsem do auta, kde jsem čekal na dva mafiány, kteří mi rozbíjí sklo. Heč! Kam jedem? To tě máme, ty zlý hochu. Pan Ctibor je pěkně naštovat. Poctivý občan by neměl pomáhat zláčům od pana Donalda. Chápeš to? Já. Oni si zapamatovali číslo mého taxíku a našli mě. Tady robí ti opravý ciferník.